V muzeu města Ústí nad Labem začala výstava akademického sochaře Milana Vobruby, který již 44 let žije ve Švédsku. Zde ve městě Gusum také 10 let po své emigraci v roce 1968 založil sklárnu. Jeho díla mohli lidé obdivovat v mnoha zemích světa a nyní jsou podruhé skleněné plastiky a malby k vidění i v České republice. Ve vernisáž k výstavě, která nese název Dvě země, dva domovy, dvě inspirace. Je to bilanční výstava švédského výtvarníka, vlastně česko-švédského výtvarníka Milana Vobruby, který od 68. roku žije ve Švédsku. Já jsem vlastně měl velkou výstavu v Jablonci nad Nisou a právě paní kurátorka ta ji domluvila se zkrátka, že jsem dostal výstavu tady v Ústí nad Labem, což je teda nádherný muzeum a moc se mi tady líbí a ty věci jsou zkrátka seřazený, ne podle roku, jo, protože to je vlastně bilanční výstava a představuju teda nejenom sklo, skleněné objekty, ale taky svoji malbu. Umělec pocházející z Třemošnice na Chrudimsku patřil mezi nejlepší české skláře už před svým odchodem do zahraničí. Jeho díla reprezentovala Českou republiku na výstavách Expo 58 v Bruselu a Expo 67 v Montrealu. V Ústí nad Labem mohou návštěvníci muzea tvorbu Milana Vobruby shlédnout až do 16. září. Ta výstava je vlastně putovní, začínala u nás, teď je tady po Čechách v Ústí, má jít do Německa a zpátky do Švédska. Takovým vlastně šperkem výstavy je kolekce vánočních ozdob, kterou vlastně autor dekoroval, tvarově navrhl a dekoroval přímo v Jablonském muzeu a byla použita na té naší výstavě Dvě země, dva domovy, dvě inspirace, což je v podstatě unikát, kdy výtvarník věc vytvořil přímo v instituci muzea.